Dneska dopoledne, Petr Kubík je a režisér aktuálně pohádky Princezna zakletá v čase dvě, konec konců i jedničky, vítám vás ve studiu, dobrý den. Dobrý den, krásné dopoledne. Jak moc při psaní fantazy pohádky vy a váš kolega si musíte říkat, ne tohle ne, tohle je pan prstenů, tohle ne, tohle je zaklínač, tohle je hra o trůny, tenhle ten vypadá jako z Avengers a tak dále, jak to máte? Tak my se netajíme tím, že všechny tyhle ty věci jsou naší, naší inspirací, tak ale já si myslím, že my se snažíme vytvářet hlavně vždycky nový příběh, protože ta vášeně vytvářet něco, něco nového. Takže ta inspirace tam určitě je, ale myslím, že v tom jsme se krotit nikdy, nikdy snad nemuseli. <laughs> Česká fantazie pohádka je fascinující i svými efekty. Vy jste vlastně se vizuálním efektům věnoval, když jste studoval, taky jste dělal VFX supervizora na několika projektech. Co je to VFX? VFX jsou uh, počítačové efekty nebo počítačově generované efekty. A uh, je, u naší pohádky je to třeba kouzlení. A když jsem začínal, tak. Uh, vlastně s, chodou, s chodou okolností s, Vojtě, s Vojtěchem Kotkem jsem studoval, který mi hraje i v pohádce, tak jsem mu tam dělal efekty do jeho studentského filmu, dělal jsem mu i střihače. Později například u seriálu nebo filmu Cyril a metoděj, který běží každý, každý rok vždycky na Cyril a metoděj v české televizi, a teď to samozřejmě aplikuju i do svých, do svých projektů, tuhle, tuhle znalost. Dobře, fajn. Efektů. Takže já teď nakreslím runu času. <laughs> <laughs> jako to máte ve dvojce, teda já úplně neumím runu času, ale udělám tady prostě přímo mezi námi do toho prostoru namaluju nějakou runu a pošlu vám ji, no? co vy uděláte v tom studiu, když já vlastně budu věřit tomu, že něco tvořím, což si myslím, že pro ty herce je taky těžké. A teď jako napřáhnu ruce směrem k vám a ta runa letí směrem k vám, jo? ale já to ještě nevidím, jenom si to představuju. <laughs> tak vždycky je to kombinace nějakého praktického efektu, to znamená, když pošleme runu, tak vždycky si hrajeme i ze světlama na tom place, takže už když pošlete runu, tak my na vás zasvítíme světlem, abyste viděli, že tam něco je. A potom, když to dáme do počítačového programu, tak se vytvoří ty elementy, to znamená nejdřív graficky zpracujeme, jak to, jak to, má vypadat, co má být ta runa samotná, jaká, jaká má být, to už výhere z kreslí, co má být okolo a pak se to dá do 3D prostoru, aby to bylo plastické, aby to nebylo jenom, jenom 2D jako nakreslené a pak se to začíná animovat, to znamená třeba ty kruhy se začínají točit, dají se tomu nějaká první pozice, poslední pozice, ten počítač to nějak dopočítá, a pak se třeba vytrekuje kamera, pokud se hýbe v tom prostoru, takže ta kamera vlastně z toho, z toho reálního prostředí se přenese do toho počítačového prostředí, a pak se to všechno spojí dohromady, ten počítač to počítá, což trvá dlouho, třeba může trvat i půl den, a pak z toho vznikne ten finální záběr. Takže jeden finální záběr, když pominu tu práci na place, ale tu práci v té postprodukci, tak trvá jak dlouho? Jedna moje runa poslaná k vám bude trvat jak dlouho? Ta, tam, je to, tam, je to, hodně komplikovaný, ale kdyby se to dělalo úplně od píky, tak je to třeba tři dny. Nicméně ty kluci potom fungují takže oni si vytvoří tu runu v tom 3D prostoru, mají tam už všechno naanimované a pak už to vždycky, protože těch run v tom, v tom příběhu je spousta. Tam jich lítá teda. Tak, tak, už měli, tak už měli vysloveně na to hotový prísety, něco jako se třeba kdysi dělali plísety na Star Wars na meče, tak to měli to ví, a vždycky do toho záběru to hodili a už si jenom vytrkovali třeba kameru, dali tomu ty, ty barvy v návaznosti na to prostředí a už to bylo mnohem rychlejší, takže tam už to potom trvalo třeba půl den, den maximálně ty práce. Mm -hmm. Já si teď všechny runy z toho, z té pohádky princezna zakletá v čase nevybavím, ale vybavím si určitě runu prostoru, runu času. O runě smrti se radši nebudeme bavit, <laughs> ale vy je znáte všechny, kterou byste teď potřeboval, čistě teoreticky, jako uh, žeser, nejvíc. Vždycky runu času. – Růnu času. Vždycky a hlavně tahle pohádka by ji potřebovala ještě trochu víc. To za jakou dobu jsme to stihli, bylo, bylo rekordní. My jsme dotočili vlastně v Dubnu a teď jsme šli, jsme měli vlastně předevčírem slavnostní premiéru. A nejradši bychom na to měli ještě třeba tři měsíce navíc, protože teď poslední, na týdny, měsíce se dělalo fakt 20 hodin v kuse, hlavně v té postprodukci. Těch triků mělo být hodně, ale nakonec jich bylo ještě víc. Mělo jich být třeba 700, nakonec jsme jich napočítali 900, takže to byl extrémní záhul na, na, kluky, kteří sice do toho šli srdcem, ale nečekali, že to toho budou muset jít až tolik srdcem. I časem. <laughs> Jak moderní má být vyprávění pohádek pro děti, pro české děti? Jsem si kladla teda tu otázku, když jsem viděla stánky nebo salony krásy ve fantazi říši, tak jsem si říkala jo. <laughs> Salon krásy nám zbuzuje kladné ohlasy, takže my věřím, že se to lidem líbí. Ale jak moderní má být vyprávění? Já si myslím, že to je hodně subjektivní názor. Já si myslím, že co režisér, to názor. Každý rád vypráví nějak jinak, ať už víc tradičně nebo víc moderně. Já si myslím, že hlavně bychom neměli podceňovat ty děti a nedělat jednoduchý příběhy, že ty děti dneska už v pěti letech koukají na, na Marvel, kde, kde, ty příběhy jsou hodně, hodně komplikovaný. A i když třeba ještě od těch pěti úplně nerozumějí tomu příběhu, tak postupně rok co rok si to užívají po té příběhové lince víc a víc. Takže si myslím, že hlavně nepodceňovat ty děti, to jsme na už i u jedničky a u dvojky jsme šli ještě dál do toho fantazie a věřím, že ty děti i teď po těch prvních předpremiérách si to užívají. Takže uh... To je si moderně nebo, nebo tradičně, to, to je otázkou, ale určitě bych je nepodceňoval a nedával bych jim úplně jednoduchý příběhy a hlavně bych jim nedával jenom karikaturní postavy, což je bohužel u nových pohádek po zlomu tisíciletí hodně zvykem a spíš než pohádka se z toho stalo takový, takový komedie, který už jsou hodně hodně podobný a to mi na pohádkách vedělo a doufám si říct, že jsme to s tou. Jedničku trochu, trochu zlomili. Hmm. Já jedničku neviděla, takže nevím, ale mě vlastně v té otázce šlo jenom o to, jak vytvořit český Marvel. Protože já jsem na některé ty Marvelovky jsem si teda podívala a říkám fajn, mě tam prostě chybí to naše, taková ta poetika, prostě Kterou máme, jak to vlastně navléci na to, co jsme tady měli, a té tradici nějakým způsobem moderně pokračovat. Jestli takhle jste přemýšleli, když jste to dělali? Určitě my. My jsme chtěli dělat fantazii, ale zároveň jsme chtěli držet kořeny české. To znamená, chtěli jsme furt vycházet z té české český kultury, české tradice. Furt tam, furt tam z toho věřím, je cítit ta, ta česká pohádka. Ale, ale chtěli jsme. Ten, ten vlastně rozdíl mezi pohádkou a fantazí je ten, že v, tý, v tom, v v tom fantazii jsou reálné postavy, které jednají reálně, když to v pohádce jsou postavy, které jednají nereálně a často karikaturně. a Nebo až jako moc, tak jak od té postavy potřebujeme, ať už to je kladně nebo záporně. Takže v tom se, v tom se lišíme. a věřím, že i v tom fantazii divák se víc totožní s, tím, s, tou, s tou postavou, je schopný s ní prožívat víc ten strach, to, to nadšení a nebo třeba i smutek. Kde jste vzali Murien? Já jsem takhle dobrou čarodějnici v českém filmu ještě neviděla. <laughs> murien, murien, jsme vzali potom co jsme viděli snímek, snímek Hasterman, kde stvárnila ještě teď roli, myslím, že Káti to bylo. A za tu, za tu byla vlastně nominovaná, nominovaná i na český lva. A tam nás úplně uhranula. A my jsme věděli, když jsme to hledali, tak, jsme, tak to byla, byla hnedka naše první volba. A hodně se nám to osvědčilo a po prvním i druhém dílu, uh, ona je taková skoro jako nejúplnější postava. Takže samozřejmě... Není úplně kladná, ale... Není úplně kladná, takže do budoucna přemýšlíme, jestli třeba neuděláme nějaký spin-off přímo o čarlenici Murien. Mm -hmm. Takže třetí díl, princezna zakletá v čase, už bude čistě po lince Murien, jo? No, tak uvidíme teď, jak budou lidi chodit do kina. Aha, takže v hlavě to máte. V hlavě to máme. Máme tam jak spinoff, tak i závěr vlastně trilogie, což by měl být příběh o princi Janovi. Takže pokud bychom se pouštěli do, další, do dalšího počinu, tak by to byly dva díly asi na jednou, které bychom natočili. Chtěl jsem být hercem, ale žádný režisér mě nezaměstnal, jste řekl. <laughs> v první pohádce vím, že jste doboval strážného, teď už jste si ve vlastní pohádce i zahrál. <laughs> to je z nedostatku personálu na place, nebo je to prostě nějaká touha režiséra, něco jako Hyčko, který plaval smrtvolami ve svých záběrech, tak jak, jak to máte? Uh, tak to je moje taková vášení, si vždycky v něčem, něčem zahrát. Já myslím, že jsem to dokonce řekl tady na radiožurnálu, když jsem, když jsem premiéroval, myslím, první film Montenegro. A uh, je to je, je to, je, to, sranda, ale teď už to bylo moc dokonce v tom druhém díle, takže já to zase trochu da, utnu a nechám si to zase na, uh, spíš na to, na to hlasové hraní. A teď v té dvojce tam, vzhledem k tomu, jak je to malý tým, tak nejenom, že jsem zahrál malou, malou, roli, což bylo komplikovaný a vždycky to komplikovaný i časově, tak jsem si tam potom nadaboval třeba i bručící tác a podobný. A, a to, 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 to to zařvete akce a pak vyběhnete na placenu, jak to vypadá? Já to vždycky musím delegovat někomu jinému, třeba z tento režie, aby to, aby to zprocesoval, natočí se to, já pak běžím za vodku, kouknu se na to a pak to zase jedeme znova. Je tam spousta krásných hrvaček a v která mě bavily. Kdo vám to dělal? tak dělal to koordinátor kaskadérů Igor Krištof, zároveň jeden z producentů a Igor má za sebou desítky, desítky českých pohádek, takže většinu soubojů, co vidíte v pohádkách, tak jsou právě, právě od Igora, on se na to specializuje a mimo to, že dělá tyhle souboje, tak i navrhoval zbraně, a všechny ty zbroje, takže to dával dohromady taky on a dělal pro takový uh, hollywoodský filmy, jako třeba Příběh rytíře s tím Ledgerem, nebo uh, Liga spravedl spravedlnosti s se Seanem Connerym. Uh -huh. Takže má toho za sebou spousty, spousty. – No musí to být i pro ně těžké, protože třeba já jsem sledovala uh, pán, uh, teda ten, co má tu runu smrti, tak ti mají noch sledí mají masky a mají meče, které vypadají jako skřetí meče. Pána prostě, si říkala, jak tohle vlastně udělat, aby se fakt člověk neopakoval. Pak jsem sledovala průjezdy krajinou a zcela pozitivně jsem tam viděla norskou krajinu a říkala jsem si, ten pan režisér Kubík, ten má ale peněz na film, když si může dovolit filmovat v Norsku. Tak v Norsku jsme natáčeli jenom letecké záběry, to natáčel jeden z našich kameramanů. Byl na a dostal za úkol Přesně natoček. tak, přesně tak. Takhle to funguje v českých vodách. <laughs> ale ty, ale, ale, zapadají tam krásně pak samozřejmě některé to putování tam jsou i nějaké matpainty zase spojované a i Hrad Bouzov jsme třeba doplnili o nějakou, o nějakou tu hornatou krajinu, aby to vypadalo trochu trochu exoticky a ten svět byl vlastně vlastní <laughs> Sám sobě hercem to už jsme probrali, ale jak to vypadá s dalšími neherci přátelé, rodina co, co všechno se zkouší na vlastní rodině na blízkých a na dětech Uh, Snesl se to všechno, ale musíte vědět, kde jsou, ty, kde jsou ty hranice. Takže samozřejmě v pohádce hraje třeba i můj bratranec malou roli, hraje tam i můj uh, hodně dobrý kamarád, kterého jsem kdysi potkal na, na Dakaru. Ten tam hraje strážného, strážného prince a hrál už v jedničce a má tam takovou nemluvenou roli, to má nějaké dva, tři výkřiky, ale funguje to a ku podivu to funguje až na úrovni třeba Miloše Formana, kdy on to uměl s těmi neherci opravdu bravurně. A tady právě to, jak ten roman nehraje, tak to hraje krásně. V alchymistické škole je spousta šikovných dětí. Vůbec je tam spousta krásných dětí v záběru. Zkoušíte na vlastních dětech svoje vlastní vynálezy? <laughs> Chystám se, zatím, zatím ne. Kluk, klukovi teď byli tři, takže, ale už před zrcadlem zkouší kdy masy, takže, takže myslím, že ho to čeká. A děti byly strašně šikovný. My jsme tam používali vlastně teď děti, všech členů štábu, úplně všech, protože samozřejmě jednička byla oblíbená, že děti chtěli všichni hrát i v pokračování. A, ale samozřejmě na ty, na ty větší role používáme profesionální herce, kteří už mají za sebou několik filmů, reklam a tak dále, aby opravdu jsme tam dostali ty emoce, které chceme. Nejhorší jsou děti a zvířata na place, se říká, <laughs> tak je to pravda. Já si, já, my jsme s tím žádný problém neměli. Zvířata ano, my jsme tam měli vlastně vlka, tak to bylo, a koně, tak to, byly, to, bylo strašně jako časový zásek, hlavně i s těma koňma, protože ty koně najednou, i když to jsou profesionální filmový koně, tak najednou začali chodit úplně nám, než jsme chtěli, ale děti byly teda zlatý. My jsme s nima neměli ani jeden časový zásek, vždycky byli nadšený a dělali, co se po nich chtělo, takže Moje zkušenost je, že zvířata ano, to byl vždycky strašný časový zásek, ale ty děti byly zlatý. Seženu jako tvůrce na pohádku s nás peníze, než třeba na drama nebo na komedii? Uh, to je otázka. Líp než na komedii asi ano, protože je to takový projekt, který má morální hodnoty, takže i ty třeba kraje, nebo i firmy, firmy třeba, když chcete oslovit, tak v tom vidí tu, tu českou hodnotu, ty, ty morální hodnoty a jdou vám víc na ruku ale zase na artový film víc dávají třeba fondy jako státní fond, fond kinematografie, i když i my jsme dostali uh, malou podporu, takže za to jsme vděční, ale na ty artové filmy uh, je to, uh, ty fondy dávají mnohem víc třeba. Režisér a scénárista Petr Kubík je se mnou ve studiu Princezna zakletá v čase, bude mít premiéru až příští čtvrtek. Děkuju, že jsem uh, se mohla podívat na <laughs> předpremiéře. Uh, jak vy to máte s Lukášem Danielem Paříkem, když vlastně Pracujete dohromady na scénáři a na, na, na všem? Je to taková symbioza, pokaždé je jiná. Byla jiná u jedničky, kdy, kdy já jsem přinesl už první draft scénáře a pak jsme to spolu ladili. Teď u dvojky jsme vlastně napsali ten první draft společně. Každý psal nějaké scény, hodně jsme to dělali v koordinaci a potom, když jsme měli nějaký první nebo druhý draft scénáře, tak už to potom dopisoval, dopisoval Lukáš a jsem vždycky k tomu dával poznámky. Takže takhle společně jsme tvořili. Mně jde o to, jestli jste kamarádi. Jo, jo, to určitě, to určitě bez toho by to nešlo. A jsme, jsme, napojení, jsme napojení na sebe, nicméně poznali jsme se vlastně u prvního dílu, předtím jsme se neznali. Takže, takže to je takové to krásné, co přináší ten profesní, profesní život, že narazíte i na lidi, se kterými máte stejné hodnoty. Pojďme na další film, Dobře. který mě teda zaujal, protože když jsem našla titulek První český film na solární pohon, tak jsem si říkala, jestli se tomu panu režisérovi nestalo něco zlého, co to, anebo jestli vlastně takové to, že filmaři musí být energeticky a jinak šetrní na place, jestli to je fakt jako tak důležité, anebo je to jenom nějaká taková zelená floskule? Je to důležité tam potom natáčení, vzhledem k tomu, jak je to vždycky takový nálet kdy tam najednou na nějakou lokaci najde 100, 200, 200 lidí, tak je z toho strašného, strašného odpadu a spotřebuje to strašných energií. Takže se teď i posledních několik let i na světový úrovni to začíná strašně řešit a veškeré streamovací platformy na to mají velice striktní guideliny, jak se má natáčet. Takže i my jsme k tomu nějak přistupovali. Ten základ je samozřejmě recyklace úplně všeho druhu, a nepoužívání a, takových těch plastových a, flašek a kalímků. Každý má prostě svoje, a, svoje nějaký termosky, do kterých dostává ať už vodu nebo čaj a, a všechno, dalšího. A teď jsme to povýšili i na to, že jako první, a, první český film jsme používali i solární panely, které vlastně za náma přijali do toho lesa, kde jsme natáčeli. A neutáhlo to úplně všechno, neutáhlo to třeba varnou konvici, takové věci, ale většina toho kraftu a toho zázemí a karavanů tam měla na ten solární pohled. Kolik toho vlastně spotřebuje takový štáb při, řekněme, menším natáčení, protože zatmění je takový komornější film? Jo, ježiš, tak víte, to je, víte, kolik toho se to, to, je taková technická otázka, takže to já bohužel nejsem schopný odpovědět. Uh, celý ten film se odehrává při zatmění měsíce, jsem pochopila. Bouračka, tři důležité osoby, nikdo to nechce nahlásit. A potom následuje co? Horor, vražda, násilí? Uh, my tomu říkáme to je taková klasická tarantinovka, takže je to, je to rozuzlení pomocí pomocí dialogů. Vlastně zjišťujeme, že tři chlapy, kteří se nabůrali na opuštěné křižovatce v lese, tak nikdo z nich nechce zavolat policii, každý ze svého důvodu, postupně rozplítáme proč a na konci se vytáhnou i zbraně. Mě zajímá ten fenomén tři chlapy, protože to vypadá, že točíte hodně dominantně mužský film. Jak to vypadá na place? Je to jiné, než když tam hrají princezny zakleté v čase? Byla, byla to změna, protože vlastně teď obě pohádky tak byly převážně ženské, žensky, žensky zaměřené. A vlastně i předtím rok co jsem točil, tak bylo taky vlastně ženský film. A byla to změna. A byla to změna i v tom, že to nebylo tolik herců, bylo to fakt jako tři chlapy, kteří jsme tam měli od začátku do konce a ty chlapy fungují dobře v tom, že se, že se, že se a uh, dobře se vyhecovali. I tím, že to byla, nejenom tím, že to byly chlapy, ale hlavně asi tím, že to byla malá parta, tak, uh, tak se hodně, hodně semknuli a nebyl cokoliv, cokoliv problém. A hodně jsme se o tom uh, bavili a tím, jak to bylo menší natáčení, tak uh, tak to i utíkalo tak jako svižnějš, že jsme nečekali na ty záběry a hodně to, hodně to ocejpalo, takže bylo to, bylo to příjemný, bylo to příjemná změna. Nicméně, jak jsem říkal, my zase připravujeme teď film o, o Murien, což bude zase vysloveně ženský film a mě ty ženské filmy nějak, nějak baví. A i mě, i mě na tom bavilo to, že jsme vlastně poprvé přinesli nějakou pohádku, kde kde princezna jenom pasivně nečeká, až jí princ zachrání, ale že s tím svým osudem něco udělá sama. Taky mám ráda princezny, které berou život do vlastních rukou, ale vrátíme se ještě k zatmění, kteří tři chlapy utáhnou celý příběh. Tak my tam máme jako hlavní postavu Jakuba Štávka, kterého znáte asi především z Vyšehradu, potom Jana Jackuliaka. No, to je pán Run z filmu. Ano, nejka? to je pán Run, který ztvárnil skvělého záporáka v princezně Edvojce, takže jsem si ho hnedka nakástoval do tohoto filmu. A potom Honza Zadražil skvělý, skvělý herec, metodický, jak z filmů, nebo ze specialistů, ho můžete znát taky samozřejmě z divadla. Budu se bát? Já si myslím, že na konci možná trochu, ale znovu pokud je to taková spíš Tarantinovka, takže to spíš je spíš uh, uh, takové to uh, odlehčené násilí. Zatmění uvidíme kdy? Zatmění půjde do kin 2. března. To je teda rekordní. Protože vy jste vlastně začali točit Princeznu zakletou v čase v únoru a za rok natočit dva filmy. Máte ještě hlavu na krku? Uh, já to teda vidím, já, ale po... nevím, co se děje uvnitř. <laughs> já, já potom já potom půjdu na dlouhou dovolenou, kde, kde napíšu další film. <laughs> Marcela se ptá, práce s vizuálními efekty vyžaduje asi velkou představivost. Kdo z filmů je nejlepší čaroděj? Roman Zach nebo Eliška Křenkova? <laughs> tak tam je to taky o té přípravě, kdy si ty runy nacvičíte, takže my třeba s Eliškou, která toho čarování měla v té pohádce nejvíc, tak jsme hodně cvičili, ona, ona ve scénáři měla vždycky, když čaruje, tak tam vysloveně měla i nakreslenou runu, kterou má čarovat, aby to mohla zkoušet. A nejtěžší bylo vlastně, kdy v jedné scéně ona tam maluje dvě runy za ráz. pravou rukou jednu a levou rukou jednu. Tak. A je to teda stejná runa a ona se mě ptala, a jak, jak chceš, abych to kreslila, jako stejně nebo, nebo trochu posunutí? A říkám, tak samozřejmě bude vypadat nejlíp, když to bude posunutý. Takže ona potom doma trénovala, aby to bylo, aby začala jednou dřív a druhou později. No to, to, pro naše posluchače, zkuste si teď pravou rukou namalovat, do, pokud neřídíte, samozřejmě do vzduchu čtverec a levou rukou třeba kružnice. Jen tak, byste věděli, jaké to je. To říkám to správně. No, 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 no bylo, to, bylo, to, bylo to, fakt namáhavý a trénovala, trénovala a pak to vypadalo, a pak to vypadalo famózně. Takže, Anička fungovala, je to hlavně o, tý, o tý, ty, tu představovosti, mají všichni ty herci velikou, a je to o té přípravě, aby tu runu potom nakreslili správně, nebo kreslili dvě runy, aby si pamatovali, jaký kreslili. Kladou všechny ty triky ve vašem filmu v té moderní době na herce větší nároky, protože já jsem třeba viděla green boxy, což jsou pro naše posluchače, takové ty zelené krabice, kdy si představují, že za mnou stojí obrovská armáda, ale ve skutečnosti tam není ani noha. Tak je to těžké pro ty herce? Je to těžší, než to bylo dřív? Uh... – všeobecně přesto vlastně co tam není, je vždycky, vždy náročné. E, nejtěžší jsou ty, ty, zelené. My jsme tady toho neměli tolik, my jsme tady měli vlastně zelené, nebo green screen jsme používali jenom na dotáčky, když buď nějaký herec onemocnil, což byl třeba případ Vojtěcha Kotka na pár dní, a nebo když potom jsme si ve uvědomili, že nám něco chybí, tak tam byly green screeny. Nicméně ty, zrovna ty hlavní herci jako Eliška nebo Vojta, tak umí s tím pracovat velice, velice dobře. Ale třeba u toho jsem se setkal, se, když jsme dělali CDL metodě, tak tam jsme byli týden zavřený na green screenu a jenom tam prostě byli herci a představovali si ty katedrály a to bylo náročné, až tam v té zelené jste jako několik dní v kuse, tak už je to... Vám špatně? No, ale opravdu, to už je takový <laughs> zelený syndrom, tomu říkám. No a vy jako režisér teda mu musíte ukázat tomu herci, co je za ním, že aby věděl, v jakém tom se pohybuje, to znamená, vy mu ukážete prostě skici nebo ukážete mu animaci, ukážete mu ty runy, jak vypadají, jak to funguje. <laughs> Tady na tom jsme už měli ty scény natočené u těch dotáček, takže tam jsme jim ukazovali, jak vypadají ty reální scény, kam je budeme dosazovat a kde kdo stojí, na koho se kouká, takže to bylo takové jednodušší, ale zase se vrátím k tomu Cyrilovi a Metodějovi, tam jsme měli takové zařízení, které se říká Trickmaster a tam vysloveně můžete tomu herci ukázat, jak to vypadá třeba po prvním záběru ukážete už, jak ta katedrála vypadá, kde se nachází jak kam kouká, takže to už je připravené dopředu, už když se to dělá takhle ta scéna komplexní a ten herci opravdu může představit a, reálně potom, co se řekne stopka, tak vidí už, do jakého prostředí ho dáváte. Říká režisér Petr Kubík, pochopila jsem, že další významnou kapitolou ve vašem životě je motorka. Taky relí Paříž-Dakar, kam jste s kamerou několikrát vyjel. Pro mě to nemá žádné kouzlo, protože já to beru jako velký komerční svátek, ale něco na to musí být, když to člověka pne k tomu, aby se tam vracel. Uh, tak ten Dakar jako takový uh, je o je to o tom zase, s kým tam jedete na tu cestu, jaká, jakákoliv jiná cesta. Bohužel máte pravdu, uh, každým rokem je to větší a větší komerce. Já, já jsem měl štěstí, že jsem zažil první ročníky v, v Argentíně, kde, to, kde, se to posunulo do nové lokace a v té Argentíně, a tomu říkám, že je taková šťastná chudoba, že ty lidi mají málo, ale jsou strašně šťastní. A já jsem tam vlastně většinu času strávil na trati a s těma místníma a strašně jsem si to, strašně jsem si to užil. Pak vždycky samozřejmě večery s těma, s těma týmama českýma a za mě to bylo, za mě to bylo hezké, hřejivé, já jsem vlastně potkal i uh, kamaráda Romana, který teď mi hraje i v pohádce a jsme strašně dobrý, skoro nejlepší kamarádi do dneška, takže uh, já na to mám jenom ty nejlepší vzpomínky, ale samozřejmě uh, je to komerční kolos a uh, dělá se to, dělá se to hlavně kvůli médiím a uh, kvůli partnerům a sponzorům. ale to musím si říct, že i většina těch českých jezdců to, to dělá srdcem. Samozřejmě ty týmy potom k tomu přistupují komerčně. Hmm. No a to ježdění v extrému na motorce. Co vám to přineslo do života? Uh, tak já. Paradoxně nemám, nemám papíry v Čechách, ale v zahraničí... Vy jezdíte bez řidičského oprávnění? V zahraničí, v zahraničí ano, ale vždycky v takových zemích, kde, kde, se, to, kde se to dá zkousnout. V Indii třeba. V Indii třeba. Takže, takže jsem přijel teď i, i vlastně už po druhé. A je to taková hezká vášeň a kromě motorky holduju hlavně, hlavně offroadu, takže ne, rychlé jízdě, ale tak to mi zůstalo asi z Dakaru, ale především terénní jízdě, ale hlavně za cílem vlastně dojet do té přírody a spát v té přírodě, takže nejenom, nejenom offroad, ale vůbec jako jsem milovníkem jako stanu a když jsem ještě neměl rodinu, tak jsem třeba půl roku půl roku v kuse strávil, strávil pod stanem a, a, na cestách. No a já právě se snažím vyzvědět, co vám to jako režisérovi, jako tvůrci dává vlastně, čím to doplňuje vaši osobnost, a jak moc je to důležité? Takže příroda? A co ještě? Příroda. ne, <laughs> příroda, příroda mi především dává tu, tu možnost relaxovat a tak to trochu se jako vzdálit od toho každodenního života a mít od toho trochu odhled a trufám si říct, a hodně to o mě říkají i herci, že jsem takový jako klidný a hodný režisér, tak teď nevím, jestli to správně je, ale... <laughs> Bohužel tady nemáme nikoho, kdo by to potvrdil nebo vyvrátil. Ale, ale snažím se ke všem, ke všem, přistupovat s respektem k jejich, k jejich práci a, a, celkově to tvoří, doufám, na tom place velice uvolněnou a přátelskou atmosféru, která je vidět i na tom finálním díle. Road movie už máte za sebou. Co takový návrat k něčemu, co dobře znáte? Důvěrně asi by se ten scénář vám jako tvůrci i lépe psal? Tak teď potom samozřejmě, co jsem byl v Himalajích a byli jsme tam s Brontosaurama, s Brontosaurama v Himaláích, tak bych rád napsal a natočil film z ciziny konkrétně o dobrovolnictví, o tom, jaké je to pomáhat v jiné, v jiné zemi. A to by byla zase taková srdcovka, protože i vlastně když se vrátím k tomu rout mluví, tak mě nejvíc bavilo být na té cestě a zároveň natáčet a zároveň mít tam malý štáb, protože samozřejmě, když natáčíte něco, něco tak velkého, jako byla teď princezna dvojka, tak potřebujete velký ansábl ve finále tam 200 lidí a je to zážitek, ale mnohem víc jsem si užil být v té přírodě s těma lidma, který mám rád a být tam prostě společně na jedný, na jedné lodi a ve finále, když tam jste, tak nejenom, že to natáčíte, ale vlastně ten příběh i tak částečně prožíváte. Petr Kubík, scénarista, režisér, dneska host radiožurnálu. Děkuji za vaši návštěvu. Přeju princezně zakleté v čase dvě hodně štěstí a ať se vám daří. Děkuji moc krát. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den. Ať se dneska daří i vám.